snídaně v trávě, ovesní vločky nějakých 80 gramů nebo kolik, což na to, že jsem poměrně v přísné dietě, je celkem dost, ale tak mám nějakých 108 kg, 109 po ránu. Takže tak, přátelé, dneska se plus minus po měsíci uvidím opět s kamarádem, s Patrikem, se kterým jste mohli vidět asi to předešlý video, jak jsme cvičili tady v Mohel, no a dneska jedeme do Olomouce, do Inku, tak se podíváme, jak Páťa vypadá, jakou má formu, když je v té přípravě a zase nějak zacvičíme. Zase to bohužel asi vyšlo na prsa 30, což jsme cvičili teda naposled, což je škoda, ale bohužel nám obou to prostě vyšlo na tohle. Ale tak to nevadí, já to zase nějak zdokumentuju, no a pokud jde o Páťu, o Patrika, tak ten, i když je teda v přípravě, tak jsme teďka ten měsíc využili k tomu, aby na sebe ještě aspoň trošičku naplácal hmoty, což se mu povedlo, přibral nějaký necelý 2 kg za ten měsíc, o kilo a půl nebo kolik, trošičku zmohutněl a teďka už to půjdeme poměrně přísně ho s krouhrem a no hele, uvidíme nejdřív, jak vypadá dneska a podle toho mu naaranžuju další dietu. Do soutěže mu zbývá, když teďka natáčím tohle video, tak mu do soutěže zbývá nějakých 2,5 měsíce nebo kolik, takže jako ještě času je dost na to, jak vypadá, tak úplně v pohodě, ale už bude muset pořádně zabrat. No, uvidíme. Já to jdu sníst, budu se nachystat a vyjedeme do toho Olomouce. Pouze pro výzkumné a sběratelské účely. Jsi sběratel, jo? Já sběrám všechno. Pořád. Pořád. A jsme tady, přátelé. Tak, jako primární začneme přitahama na té ose a pak už to odjedeme na strojích, pak už to nebude tak těžký. Teď začneme tímto a tam pojedeme pyramidou nahoru do těžkých. Jako základní cvik, pohodka. Jinak asi jste si všimli, že změna plánu, nejedeme prsa, ale nakonec záda, tricák a lítka pojedeme. Bojuj, bum, pevný střed, to je ono. Super. Super. Jak můžete vidět, tady už ta váha je na hraně, ale techniku držel přijatelnou a bojoval. Můžeme vymyslet. Tak, další cvik tady. Alternativa vesla a přitahu na hamrech. Luxusní stroj. Teďka samozřejmě z lehkou váhou na rozhejbání. Pak přidáme a půjdeme těžky. Pohodka. Jeli jsme nad matem a teďka pod matem. Jo. Tak, další alternativní stroj, velice podobný. Uchop takhle v rovině, pohoda, jenom dvě sérky a půjdeme dál. Tak, další stroj, stahování kladky tady na tom hamru, to je samozřejmě hodně luxusní, tady to krásně procítíte, hodně dobrý.
Perfekt, perfekt, pojď ještě. Cíl se naložil proti divám. On teďka machruje, jenom co vypnu kameru, tak bude brečet. Je ono, bojuj, procítí, bum. Tak a další cvik je další alternativa stahování, tentokrát takováhle, opět perfektní cvik na procítění, hop, hop, super, hop, bomba, to je ono. Výtečně mladíku. A další cvik, klasika, veslo, tady s tímhle trošku širším uchopem, jeden ze základních cviků na záda, všetci známe. A poslední cvik na záda, stahování nebo přitahy na laně, vrchní kladky. Pak už půjdeme na tricák. Na záda bylo celkem hodně cviků, ale většinu jsme jeli jenom dvě série. Takže proto jsme toho dali víc, objeli jsme stroje. A pohoda. Já vole, dej tohle v mohel, kámo. To by bylo hotovo. Tak na tricák už klasika, nebudeme vymýšlet. Francouze o tom. Stahování před a za hlavou na tricák. Možná nějaký kliky na závěr. To už bude pohoda. A pak ještě teda asi lítka. No, uvidíme, jak zbudou síly. Tak, francouzské tlaky taky jedný ze základních cviků na triceps, ovšem tam třeba já hodně u toho cítím ty bolavý lokty, ale nějak se to dá, takže proč ne. A na dojetí samozřejmě, ano. Super. Tak. Tohle celkem vychytaný cvik. Na tricák a na prsa, samozřejmě primárně na tricák, obzvlášť když se snažíte to procítit. No a proč ne, tenhle stroj se až tak moc nevidí, tak když už ho tady máme, tak toho využijem. Tak, další klasika, stahování. S rumba koulema. A jsme pomalu u konce. Tak. A spodní kladka za hlavou. Závěrečný cvik. A půjdeme na lítka. Poslední cvik na břicho, teda na břicho, na lítka, břicho dáme asi potom nějak lehce. Taková zajímavá olovina, ale když to jedete správně, tak tady ty lítka fakt pěkně procítíte. Ty vole. Ne, nedáš. A půjdeme pěkně od začátku, jo? Je to teprve zkouška, poprvé učíme se. Takže základní postoj. Vyhodit záda, teďka trošku lepší, ano, s těma zádama bude muset bojovat. Teď chvilku jdu, ano, ano, ano. Tak, pojď boční. Jak to už trénujeme tady asi 15-20 minut, tak jenom rychlosti, jak to vidíte, jak začíná a jak to bude vypadat potom. Tak, stáhnout břicho, vyprsit se, tohle je pěkný, tohle vypadá přijatelně. Ruka správně, ano, obě dvě,
tohle vypadá super. Pak samozřejmě zatahovat to břicho, jo. Musíš co nej prostě uši pas. Výborně, v čelem zad, to samý zadní postoj. Vyhodit záda, jedna ruka. Přitom ty to Včko tam máš, jen ho neumíš pořádně použít. No. Ruka přijatelný, super. Perfektní. Dej základní dej široký zádový kulturistický, tady teďka ze zadu. Vypadá líp teďka, no. Tak, ještě to otoč, čelem vzad. A dej double biceps. Oba, ano, double biceps. A vyhoď ty záda, vidíš, ty ani tady nevyhodíš. Lepší, lepší, super. Lokty, vyhoď takhle lokty. Ano, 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 ano. Hele, a teďka vidíš krásně, kdy ty záda vyhodíš a kdy je nevyhodíš. Všiml jsi z toho? No, jako lehce, lehce, nepatrně. Ne třeba luce, ale lokty. Lokty. Už jenom tím, že ty lokty lehce vyhodíš, tak ty záda ti jdou do popře. Super, super. Teďka to vypadá pěkně. Jo? Tam samozřejmě budeme pracovat, až to bude míň procent tuku kvalitnější, jak to bude vypadat líp. Břicho stehna, jasný. A tak dál. Na to budeme pracovat, jako jo? To máme času dost, práce je tam hodně, ale prostě teď už to budeme jenom zkvalitňovat a pilovat. Stáhni břicho. Super, super. Perfektní. No a teď už jenom drtit, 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 zkvalitňovat to. Je to makačka, co? Nezda.